Deniso, super fotka, co s ní budeš dělat? No, docela se mi líbí, takže bych ji dala asi na Instagram a říkala jsem si na trika, když je to svoboda panoramatu. To je pravda, svoboda panoramatu, ta nám zajišťuje hodně svobod a je to úplně v pohodě, ale zase to s ní není tak úplně jednoduchý. A navíc týká se jenom dvou rozměrných věcí, takže více v popisu videa.